Leon Kennedy je známý tím, že měl traumatické dětství kvůli jeho rodině, která byla spojená se zločinem. To nakonec vedlo k tomu, že po zabití celé jeho rodiny osiřel. Sám Kennedy přežil pouze s pomocí jediného policisty, což ho inspirovalo k tomu, aby se jednoho dne sám stal policistou, aby podobně ochránil co nejvíce lidí. Po absolvování policejní akademie ve věku 21 let požádal Kennedy o přeložení na policejní stanici v Raccoon City. Jeho důvodem bylo široce medializované bizarní vraždy, ke kterým došlo v pohoří Arklay a v jeho okolí. Leon neměl žádné cestovní plány ani byt v Raccoon City a při spěšném odjezdu se rozešel se svou přítelkyní. Na noc se zastavil v motelu, omdlel kvůli konzumaci silného pití a probudil se v úterý odpoledne 29. září septembra. Kennedy pokračoval v jízdě do města s kocovinou a navíc jel pozdě, aby se nahlásil na stanici. Po jedné události se jeho cesta do Raccoon City odehrála týden po matoucím telefonátu, který ho vyzýval, aby nejezdil do práce. Projížděl přes Arklay a projel přes dálniční blokádu, kterou postavila armáda Spojených států amerických a Národní garda, která padla kvůli chaosu ve městě. Verze se liší v tom, kdy si Kennedy uvědomil krizi ve městě. V jednom případě jel na jih do města jako obvykle a byl obklopen zombími, zatímco zkoumal tělo uprostřed neobvykle klidné hlavní silnice. Když se stáhl do uličky, setkal se s Claire Redfieldovou, další nově příchozí, která sama prchala před zombími v restauraci. Dostali se do policejního vozu a odjeli na policejní stanici Raccoon City hledat úkryt a odpovědi. Podle třetí verze došlo k podobné události na čerpací stanici Mizoil těsně za městem a místo toho nasedli do hlídkového vozu šerifa okresu Arklay. Ať už byla realita jakákoliv, auto bylo zničeno, když do něj narazila cisterna s benzínem. Oba byli odděleni a nezávisle cestovali na policejní stanici. Samotná stanice již byla obklopená zombími a jediný nezombifikovaný policisté byli zraněný poručík Marvin Brana, Elliot Edward a policejní náčelník Brian Irons. Není jisté, jestli někoho potkal, ale kdyby se setkal s poručíkem Brana, byl by informován o aktuálním dění, než by se z Brana stal zombie. Během vyšetřování Kennedy narazil na mladou dívku Sherry Birkin. V suterénu policejní stanice se po nějaké době Kennedy setkal s Adou Wong, špionkou z jedné z konkurenčních společností Umbrella, kterou poslali ukrást G. Vir. Aby zajistila úspěch mise, neřekla mu pravdu o jejím poslání. V jedné verzi Wong tvrdila, že hledá svého zmizelého přítele, doktora Johna Clementse, aniž by si byla vědoma, že zahynul při incidentu v Mansionu. V jiném tvrdila, že je agentkou FBI, která hledá důkazy o nelegálním projektu biologických zbraní Umbrelly. Ať už byl důvod jakýkoliv, dozvěděla se o Benu Bertolucci, novináři na volné noze, o kterém věřila, že při špionování výzkumníků Umbrelly odhalil informace užitečné pro její misi. Bertolucci dokázal získat informace o spiknutí mezi Umbrellou a místní policií, což byl důvod jeho zatčení, ale pro její misi to nestačilo. Ben byl brzy poté zabit mutantem, přičemž verze se liší. Zda to byl doktor William Birkin s parazitem G nebo T00BOW poslán zabít přeživší na stanici. Kennedy a Wong pokračovali do městských kanalizací, kde našli transport do Nestu, laboratoře Umbrelly věnované výzkumu G-viru. Kennedy byl ponechán, aby většinu práce dělal sám, když byl v laboratoři, ačkoliv on sám utrpěl střelnou ránu. Wongové zranění nohy způsobilo, že nemohla pokračovat. Během průzkumu laboratoře si Kennedy uvědomil skutečné poslání Wong, když byla zahnána do kouta při hledání viru. Verze se liší, pokud jde o to, zda spadla z hřídele nebo byla vyřazena Tyrantem, nebo dokonce obojí. Co je však známo, je, že úspěšně unikla ze zařízení, když začala autodestrukce, ale ztratila vzorek G-viru. Kennedy uprchl přes spodní plošinu Nestu a znovu se setkal s Claire a mladou Sherry, která byla infikována G-virem, ale byla očkována Devilem, aby zastavili její mutaci. Zařízení bylo zničeno a doktor William Birkin brzy poté zahynul. Po incidentu v Raccoon City se Claire a Kennedy rozdělili. Claire pokračovala v hledání Chrise, zatímco Kennedy se dál staral o Sherry.
Kennedy a Sherry byli brzy zatčeni americkou armádou. Sherry byla odvezena a umístěna do ochranné vazby, zatímco Kennedyho vyslýchal Adam Burnford. Opatrný Kennedy se nikdy nezmínil o Claire nebo Aidě, ale vláda měla zájem ho naverbovat, protože nyní měl zkušenosti, které hledali. Kennedy přijal, ale pouze pod podmínkou, že Sherry bude v dobrých rukách. Jeho následný výcvik vládního agenta ho změnil z prostého policijního nováčka ve speciálního agenta, který je zběhlý v zacházení se zbraněmi a v boji na blízko. V listopadu novembra 1998 Kennedy vyslal svého přítele, detektiva Arka Thompsona, aby prozkoumal zařízení společnosti Umbrella na ostrově Shanna. Následující měsíce Claire vydala do Evropy, aby pokračovala v hledání Chrisse. Byla zajata Umbrellou poté, co byla přestěžena při vloupání do zařízení Umbrelly v Paříži. Když byla Claire v ostrovním vězení na ostrově Rockford, poslala Kennedymu e-mail, v němž ho žádá, aby informoval Chrisse o její pozici, aby jí mohl přijet zachránit. Kennedy mu se podařilo Chrisse osobně vystopovat a řekl mu o Claiřině situaci. Chris se jí následně vydal zachránit. V roce 2002, před zničením ruské pobočky Umbrelly, byl Kennedy poslán do malé jihoamerické země tajným vojenským oddílem poté, co bylo velitelství informováno, že bývalý výzkumník z Umbrelly kontaktoval muže jménem Javier Hidalgo. Vzhledem k obtížné povaze operace byl za Kennedyho partnera vybrán Jack Krauser, ostřílený a vyznamenaný pracovník speciálních jednotek americké armády. Krauser a Kennedy byli posláni na misi americkou vládou, aby infiltrovali tuto malou jihoamerickou zemi. Jejich cílem bylo najít Javiera, protože to byl drogový boss, který železnou pěstí převzal kontrolu nad velkou oblastí džungle. Malá vláda nebyla schopna udělat nic s Javierovou kontrolou obchodu s drogami, což vyžadovalo nasazení Krausera a Kennedyho. Americká vláda obdržela informaci, že bývalý výzkumník Umbrelly nějak vstoupil do regionu, přičemž v zemi došlo k nevysvětlitelným incidentům. Dvojice, která není ochotná riskovat propuknutí biologického nebezpečí, je nasazena k vyšetřování oblasti. Později si uvědomili, že musí spolupracovat jako tým při šíření T-viru. Kennedy se také setkal s tajemnou dívkou jménem Manuela, která se zdála být jedinou přeživší ve vesnici, i když nebylo známo, proč neunikla. Ukázalo se, že Manuela je Javierova dcera. Onemocněla vzácnou chorobou a její otec jí držel při životě prostřednictvím viru T. Veronika. Při prozkoumání Javierova areálu se Kennedy svěřil Krauserovi o svém pekelném zážitku v Raccoon City a také o Claiřině setkání s virem T. Veronika, aby vysvětlil, jak fungují BOWs od Umbrelly. Nakonec se Kennedy a Krauser utkali s Javierem poté, co se spojil s rostlinou infikovanou virem T. Veronika. Manuela jim pomohla tím, že uvolnila účinky viru na jejího otce. Javier byl zabit a Manuela byla vzata do vládní vazby. Leon opustil Krausera poté, co byl během mise propuštěn kvůli zranění. Někdy později toho roku se Kennedy dozvěděl, že jeho bývalý parťák zemřel při nehodě. V roce 2004 byla dcera prezidenta Grahama unesena při cestě domů z univerzity Massachusetts. Podezření bylo na práci zevnitř. Američtí špioni hlásili, že viděli Ashley Graham ve Španělsku a sledovali ji do izolované venkovské komunity. Když byli všichni vládní agenti důkladně vyšetřeni, aby byl identifikován krtek, Kennedy byl poslán sám, aby prozkoumal oblast. Když Kennedy dorazil se 2 madridskými policisty, byl téměř okamžitě napaden místními vesničany, kteří oba policisty zatlačili do rokle. Přiblížení k vesnici odhalilo důkazy o četných vraždách spáchaných vesničany. V průběhu dne bylo odhaleno, že vesničané byli stoupenci novopohanského kultu zvaného Los Iluminados. V čele se svým prorokem Osmundem Sadlerem a jeho poručíky Vitores Mendes a Ramon Salazar implantovali členům geneticky upraveného parazita zvaného Plaga jako součást jejich křestního obřadu, aby zajistili poslušnost a poté jim nařídili zabít všechny vetřelce, aby ochránili svůj výzkum. Jeho další rukojmí, se kterým utekl, doktor Luis Serra, byl krtek v rámci programu vývoje biologických zbraní.
Byl zajat Saddlerem při pokusu o útěk s ukradeným vejcem dominantního druhu plaga. Výměnou za to ho měla ochránit organizace tajná skupina doktora Alberta Weskera. V té době nebyl ochoten tyto informace prozradit. Místo toho lhal o tom, že je bývalý madridský policista držený v zajetí. Poté jsou zajati Saddlerem, který vpíchne Leonovi parazita, zatímco je v bezvědomí. Když se probudí, jsou schopni zbavit se svých pout a Louis uteče. Leon pak zamířil k nedalekému kostelu poté, co se dozvěděl, že by tam mohla být Ashley. Na své cestě ho přivítá kněz Los Iluminados Bitores Mendez, ale Ada přichází a zastřelí ho, aby se na ní zaměřil a pronásledoval jí. Po chvilce jí trefí sedativní šipka a zajímá jí kult, kterému ale po chvilce bez problému uteče. Leon bojuje s obřím plagou infikovaným tvorem zvaným Del Lago, než se zhroutí v nedaleké kajutě kvůli vyčerpání a bolestivé infekci. Po probuzení se Leon vydává na cestu do kostela a zachrání Ashley. Při odchodu s ní jsou však konfrontováni Saddlerem, který prozradí, že nejen Leon byl infikován parazitem, ale i Ashley. Los Iluminados plánuje umožnit jim návrat k prezidentovi, poté převzít kontrolu nad nimi skrz Plagas, aby nakazili a následně ovládli prezidenta a další mocné osoby. Povede se jim uprchnout z kostela a vrátit se zpět do kabiny, kde se setkají s Louisem. Poté, co porazil dav útočících Ganada, nebo těch nakažených plagou, si Louis promluví se samotnou Adou, kterou informuje, že odchází, aby pro ní sehnal vzorek parazita. Leon a Ashley se poté vydají na nedaleký hrad v naději, že se zde ukryjí, dokud nedorazí záchrana. Na své cestě jsou opět konfrontováni Mendezem, ale Leonovi se ho podařilo zabít a vzít jeho umělé oko, pomocí kterého aktivuje sítnicový skener a otevře bránu do hradu. Uvnitř hradu se Leon setká s Ramonem Salazarem, kastelánem této oblasti. 20letý Salazar, navzdory svému vzhledu, prozrazuje, že je také nakažen plagou, ale dominantním druhem, který mu umožňuje plnou kontrolu nad svým tělem i ostatními hostiteli. Leon a Ashley odcházejí do centra hradu, ale Ashley začne kvůli její infekci vykašlávat krev. Zneklidněná tím utíká od Leona, přičemž se nechá chytit. Leon hledá na hradě Ashley a nakonec je konfrontován Adou. Ptá se jí na jejího zaměstnavatele, ale ta mu nic neprozradila. Místo toho záhadně utekla v kouřové cloně. Leon najde Ashley a když se jí chystá zachránit, přichází Louis s drogou, která má potlačit jeho a Ashleyinu infekci. Nicméně je zabit Saddlerem, který získá vzorek Plagas, který Louis získal pro Adu. Saddler odejde a Louis před svou smrtí dává Leonovi lék a varuje ho, že musí získat vzorek od Saddlera. Ada je toho svědkem a informuje Weskera o tomto vývoji. Leon je opět s Ashley, ale následně jsou opět rozděleni. Leon se probuje k Saddlerovi, který prozradí, že Ashley byla převezena do výzkumného zařízení na nedalekém ostrově. Salazar pak plně zmutuje a Leon je schopen ho zabít. Leon pak najde Adu v motorovém člunu a která nabídla, že ho sveze na ostrov. Jakmile dorazí, Ada znovu uteče a vydá se na setkání s Jackem Krauserem, který nyní pracuje také pro Weskera. Diskutují o svém plánu získat vzorek a poté, co odejde, je Ada Weskerem informována, že Krauserovým úkolem je zabít Leona. Ve výzkumném zařízení najde Leon Ashley a oba utečou, jen aby našli Saddlera, který prozradí, že jejich vir pokročil do bodu, kdy je může ovládat, takže se Ashley k němu připojí, když opouští Leona bezmocného. Zkouší znovu najít Ashley, ale je napaden Krauserem. Právě když se Krauser chystá zabít Leona, přijde Ada a střelí ho, což způsobí jeho ústup. Poté Leona znovu opouští. Leon se znovu probojuje k Ashley, ale nakonec opět narazí na Krausera. Jehož infikovaná paže zmutuje, než se znovu pustí do boje, přičemž ho Leon porazí a pokračuje dál. Ada hlásí Krauserovu smrt Weskerovi, který se rozhodne použít Leona k vykonání špinavé práce zabitím Saddlera, přičemž Ada se následně postará o úklid. Později se cesty Leona a Ady znovu skříží, ale během jejich setkání Plaga převezme kontrolu nad Leonem, což způsobí, že zaútočí na Adu. Té se povede ho bodnout, což ho probere a následně se opět rozdělují.
Následně Aidu napadne Krauser, který přežil boj s Leonem. Bojují spolu a Aidě se povede ho ukončit jednou provždy. Leon nakonec najde Ashley v izolační místnosti a postaví se Sattlerovi, který ho dokáže rychle přemoci. Naštěstí dorazí Aida a zastřelí Sattlera, čímž Leon získá dost času na to, aby Ashley dostal z komory a unikli. Aida pak bojuje se Sattlerem, věříc, že ho zabila. Když však jde získat vzorek, zaútočí a zajme jí. Leon a Ashley najdou místnost se zařízením, které by odstranilo Plagas z jejich těl. Pomocí zařízení se uzdraví a poté se vydají na útěk z ostrova. Leon opouští Ashley a jde do horní části zařízení, aby našel Sattlera se zajatou Aidou. Leonovi se podaří vysvobodit Aidu ze zajetí a se Sattlerem začíná bojovat. Během bitvy najde Aida raketomet a znovu jej odhodí, aby s jeho pomocí Leon porazil svého protivníka. Když zabil Sattlera, Leon získal vzorek, ale Aida ho donutí jí ho dát, když na něj míří. Následně uniká helikoptérou a hodí mu klíče od vodního skútru, aby unikli ze sebedestrukčního ostrova. Leon a Ashley se potkají na cestě k vodnímu skútru a projíždějí jeskyněmi pod ostrovem. Těsně unikají výbuchu a vydávají se na cestu ke svobodě. Poté, co je vláda vyzvedla, byla Kennedyho zpráva o Plagas nazvána Kennedyho zpráva a následně sdílena s BSAA, aby byla v budoucnu zajištěna obrana proti Plagas. Následující rok po Terra Grigia Panic se hrozba bioterorismu zvyšovala. Bývalí výzkumníci Umbrelly byli podezřelí z prodeje biologických zbraní na černém trhu, což vyžadovalo stále radikálnější protiopatření. Americká vláda uzavřela dohodu s farmaceutickým gigantem WP Corporation o hromadné výrobě té vakcíny. V srpnu-augusta 2005 se vojáci loajální generálu Migueli Grandému dostali k té viru. Vyvolali epidemii v Indii, která byla zastavena díky vakcíně od WP Corporation. V listopadu-novembra 2005 došlo na letišti Harvardville ke koordinovanému teroristickému útoku, který způsobil nepokoje v terminálu a také letecké neštěstí. US MRIT potvrdilo, že za to může kmen té viru. 75. pluk Rangerů byl nasazen WP Corporation, aby vyhladil zombie, když WP Corporation nařídila očkovat každého vojáka a také civilisty v karanténě. Prezident Graham také poslal Kennedyho, aby dohlížel na operace kvůli jeho znalosti boje se zombie. Kennedy vedl policejní tým na letiště, aby zachránil 5 přeživších před útokem Rangerů a uspěl se záchranou senátora Rona Davise a jeho staré přítelkyně Claire Redfieldové. Během úklidu letiště dostal Kennedy od Ingrid Hanniganové aktualizované informace, že Federální úřad pro vyšetřování zatkl v Los Angeles vojáka v armádě generála Grandeho a zadržuje ho k výslechu. Brzy dostal zprávu, že dojde k velkému útoku biologickými zbraněmi po celých Spojených státech, pokud vláda odmítne prozradit svou účast na původním projektu T-viru. Když nákladák WP Corporation explodoval při bombovém útoku, Kennedy začal vyšetřovat doktora Curtise Millera, odpůrce WP Corporation, který byl spatřen na letišti během útoku. Jízda k domu doktora Millera s mladší sestrou doktora Millera, členkou SRT Angelou Millerovou. Po příjezdu zjistili, že dům schořel do základů, což bránilo jeho prohledání. Brzy poté byli upozorněni na výbuch v laboratoři Airdom společnosti WP Corporation na okraji města, kam se také vydali. Leon a oddíl strážců se dostali do laboratoře WP Corporation, která byla těžce poškozena při bombardování a došlo k úniku T-viru. Claire byla jediným zbývajícím neinfikovaným přeživším. Byla ukrytá v nejvyšším patře budovy, přičemž hlavní výzkumník, dr. Frederick Downing, věřil, že při bombardování zemřela. Dr. Miller byl nalezen v přízemí poté, co se nakazil G-virem, získaným na černém trhu. G-mutant vyhladil celý oddíl a začal lovit svou sestru, kterou instinktivně potřeboval jako nástroj k rozmnožování svého nového druhu. Kennedymu se podařilo bránit Angelu před jejím bratrem a oba se dostali do podzemní přístupové cesty, aby mu unikli. Kvůli propracovaným opatřením pro omezení biologického nebezpečí, které zavedli architekti, byl dr. Miller zabit poté,
co spadl šachtou do blížící se exploze. Po útoku si Leon a Claire uvědomili, že něco není v pořádku. Hannigan hlásila, že generál Grande konečně povolil při výslechu FBI a odhalil, že byl pouze kurýrem, který odvezl T-vir, T-vakcínu a G-vir ze země. Důkazy naznačovaly, že ne Dr. Miller, ale Dr. Downing zjevně předstíral svou smrt při bombardování, aby unikl se vzorky. Kennedy, Angela a Redfield jeli na zamýšlené místo kurýra a našli čekajícího doktora Downinga. Následně byl zatčen a přiznal se, že je zaměstnanec Nestu, když ukradl vzorek G-viru a změnil si jméno během svého útěku z Raccoon City. Propuknutí v Indii bylo organizováno doktorem Millerem jako prostředkem reklamy na T-vir i T-vakcínu, přičemž doktor Miller byl radikalizován, aby provedl další útok ve Spojených státech jako další ukázku. Po jeho zatčení se WP Corporation zhroutilo a byla koupena společností Trisel prostřednictvím veskrových akvizic. V roce 2006, přibližně rok po kolapsu WP Corporation, je Bílý dům uveden do stavu pohotovosti poté, co se neznámý jedinec dostal k důvěrným počítačovým souborům. Následně je zahájeno vyšetřování tohoto incidentu, na které dohlíží prezident Graham, jeho náčelník štábu Ryan a jeho ministr obrany Wilson. Všechny osoby, které byly v den hackingu v Bílém domě, jsou předmětem vyšetřování, které mají vést 4 speciálně vybraní federální agenti: Patrick, Jason, Sean May a Leon, který má zpoždění v reakci na nedávný teroristický incident v Pittsburghu, takže první schůzka se koná v oválné pracovně bez něj. Právě když Leon dorazí do Bílého domu, vypadne proud a tajná služba vyrazí do akce. Připravená vzít Grahama do prezidentského státního auta, pokud to bude nutné. Když se nepodaří zapnout záložní zdroj, bylo jasné, že podezřelý krtek z předchozí noci je stále v Bílém domě. Agenti opouštějí oválnou pracovnu, aby hledali krtka. Patrick se setká se záhadně zombifikovaným tiskovým tajemníkem Bílého domu Spencerem a málem je pokousán, když Leon zastřelí Spencera, čímž Patricka zachrání. Leon se setká s Grahamem v oválné pracovně a varuje ho před situací. Útěk k vozu je odvolán ve prospěch bunkru. Leon, Sean May a Jason začnou prohledávat Bílý dům a hledat zombie, zatímco Patrick je poslán dolů do bunkru s podrobnostmi tajné služby pro Grahamovu ochranu. Washington DC Metro SWAT je povolán jako záloha pro všechny případy. Brzy zjistí, že se vir rychle rozšířil a nakazil desítky zaměstnanců. Bílý dům je následně zbaven všech zombí. Po pečlivém uvážení se Graham rozhodne, že je nejlepší incident utajit. Claire si později všimne Leona a k jeho velkému překvapení se mu svěří se svým objevem biologického nebezpečí v Penamstánu. Později vyšetřování DEA určí kradené soubory skrze hacking, o kterých se diskutovalo v biologickém výzkumném zařízení v Šanghaji. Je připravena přísně tajná operace, ve které mají Leon, Jason a Sean May infiltrovat šanghajské zařízení. Přiletí na Guam a nalodí se na jednu z nových ponorek třídy Virginia v přístavu Apra, upravená tak, aby byla nedetekována. Během cesty se Jason začne Leonovi svěřovat s jeho minulostí v armádě, zahrnující občanskou válku v Penamstánu, přičemž Leon má větší znalosti s jednáním se zombími. Mají však oddělené pohledy na věci. Když Jason popisuje bombardování Raccoon City jako nezbytnou operaci k záchraně Spojených států, Leon nesouhlasí, stále rozhořčený nad zbabělým stažením armády z Raccoon City. Ponorka je nečekaně otřesena a Leon s Jasonem míří na můstek, aby to prozkoumali, jen aby zjistili, že posádka můstku byla zabita. Zatímco Leon míří do technické sekce, Jason se setká se Sean May na cestě do ASDS. Leon dorazí do inženýrské sekce, kde zjišťuje, že inženýři byli také zabiti. Do jejich těl se zavrtaly mutantní krysy. Vzhledem k nebezpečí používání střelných zbraní na palubě ponorky se Leon rozhodne je utěsnit za poklopem. Když se spustí autodestrukční systém, Leon utíká k ASDS a cestou dorazí další hejno krys elektrickým proudem. Když Leon dosáhne ASDS, Sean May mu přiloží pistoli k hlavě, ale od Jasona dostane rozkaz, aby se stáhla.
Oba unikají s Leonem jako svým zajatcem a míří do Šangaje, když ponorka exploduje. ASDS dosáhne Šangaje a Shanmei, Jason a Leon míří do bezpečného domu, který byl připraven pro jejich operaci. Leon má podezření, že jsou zrádci a přestože mu Jason místo toho říká, že pracuje na odhalení spiknutí uvnitř vlády, nevěří tomu. Diskuze se změní v násilí, kdy oba sahají po zbraních. Leon vyjde jako vítěz, zatímco Jason utrpěl střelnou ránu do hrudníku, ale Shanmei se během boje podařilo uprchnout. Leonovi se podařilo dostat se do sídla její rodiny mimo Šanghaj, kde vezme Hao Rana jako rukojmí a požaduje, aby mu Shanmei všechno řekla. Vysvětluje situaci, že vyřizovala rádiovou komunikaci mezi Wilsonem a vojáky v Penamstánu. Nebylo jí dovoleno odpovědět na žádost Mad Dogs o evakuaci, i když hlásili, že vyzvedli přeživšího z Alfy 2, Yun Se, který je jejím bratrem. Když neočekávaně dorazili na základnu, Shanmei je konfrontovala, jen aby našla Yuna živého, ale postiženého kanibalistickou nemocí. Od té doby Shanmei spolupracuje s Jasonem a snaží se najít důkazy k veřejnému odhalení Wilsona za spiknutí za účelem nasazení biologických zbraní v Penamstánu. Přestože Leon nevěřil Jasonovi, Shanmei je přesvědčivější, když mu ukazuje, co zbylo z jejího bratra. Mad Dogs podali falešné zprávy o incidentu, ačkoliv pouze Jason a Shanmei byli připraveni vyšetřovat Wilsona, zatímco ostatní byli propuštěni. Shanmei pak využila své rodinné vazby k tomu, aby Yun Seho tiše propašovala přes čínské hranice, aby unikl eutanázii. Po 6 letech vyšetřování se Shanmei a Jason až do nedávné doby nepřiblížili k odhalení spiknutí až do nedávného průlomu. Byl objeven počítačový čip umístěný na Yun Seho, když byl infikován, který zaznamenával biometrická data tvůrce BOW zapojeného do incidentu v Penamstánu, kterého mohou identifikovat. Náhle je sídlo zničeno výbuchem bomby. Strop se propadne, rozdrtí jejího bratra, Hao Rana a jejího dědečka. Leonovi se podaří s Shanmei uprchnout před kolapsem domu. Leon a Shanmei stojí před troskami sídla, i když mají počítačový čip u sebe. Shanmei prosí Leona, aby jí čip předal, aby spiknutí mohlo být odhaleno celému světu. Leon není ochoten zničit pověst Spojených států v tomto procesu. Místo toho se více zajímá o to, co způsobilo explozi. Z toho vyvozuje, že Jason je mutant a je stále naživu. Plánuje provést teroristický čin jako pomstu po svých zkušenostech v Penamstánu, než aby skutečně hledal spravedlnost. Leon a Shanmei se vrací do USA s úmyslem zatknout Jasona, zatímco Leon kontaktuje Patricka a oznámí mu objev. Vstupují do tajného výzkumného zařízení umístěného pod leteckou základnou Andrews v Marylandu, kde prezident Graham pořádá tiskovou konferenci. Když vstoupí do zařízení, zjistí, že Jason si nevzal léky a nekontrolovatelně mutuje ve velkého humanoidního mutanta. Wilson sám je vážně zraněn a infikován poté, co ho Jason hodil na kapsli a kousl ho do krku. Superpočítač zařízení určí, že došlo k biologickému nebezpečí a začne vyhazovat nádrže obsahující supervojáky v bezvědomí do kádě s vysoce korozivními kyselinami, kde jsou jeden po druhém zabíjeni. Shanmei se mu pokouší domluvit, ale Jason už nedokáže ovládat své násilné půdy a raději ji zabije, než aby použil čip. Místo toho plánuje se dostat na povrch a zmasakrovat všechny v živém televizním vysílání. Claire, která byla unesena Wilsonovým agentem po jejím pokračujícím vyšetřování jednotky Mad Dogs, je vystavena riziku kyselinou, která se dostala na její podlahu. Když jí Leon spatří, rozhodne se raději zachránit Claire, než pokračovat v pronásledování Jasona. Leon se vyzbrojil bazukou z nedaleké zbrojnice, připravený vyhodit Jasona do povětří, pokud to bude nutné, ale jeho pokus selhal, když Jason uhnul a Leona málem schodil do kyseliny. Dohoní ho a zničí Jasonovu pravou paži speciální puškou, jen aby ho Jason chytil za krk. Místo aby ho Jason zabil, ušetří ho ve prospěch jeho plánu. Aby zachránil prezidenta, Leon zatáhl za páku, která poslala jejich část do kyseliny a unikl tak, že se chytil kabele. Když kyselina začíná ustupovat, Leon najde Jasona stále naživu, i když se rozpouští. Varuje ho před šířením skutečného strachu, než se úplně rozpustí. Zpátky na povrchu Leon sleduje Grahama, jak odlétá v Air Force One.
Později odpoledne Leon najde Claire před Bílým domem. Claire žádá Leona, aby jí přidal čip, aby ho mohla doručit do tisku. Leon však odmítá kvůli tomu, co Jason řekl o své ochotě šířit v lidech teror. Claire je zklamaná z jeho rozhodnutí. Komentuje to, že mu tenhle outfit nesluší a odchází. V roce 2010 se na jednom ze setkání TerraSafe Kennedy a Chris Redfield poprvé setkali díky Claiřině prezentaci a vytvořili přátelství, které pomohlo prolomit bariéru mezi BSAA a vládou Spojených států. Protiteroristická politika se změnila během války prezidenta Adama Benforda, Kennedyho přítele, který ho naverboval do US Stratcom. Jednotka Anti-Umbrella Pursuit and Investigation Unit byla rozpuštěna a její agenti byli začátkem roku 2011 převedeni do nově založené divize bezpečnostních operací. V únoru-februára 2011 začalo USA vyšetřovat obvinění, že povstalecké síly v probíhající občanské válce Východoslovanské republiky používali biologické zbraně. Kennedymu bylo nařízeno ukončit dovolenou, aby se setkal s agentem CIA Scarecrowem a použil jakékoliv informace k pomoci s vyšetřováním. Situace se změnila brzy po Kennedyho příjezdu, když vláda nařídila svým agentům stáhnout se ze země. Kennedy tyto rozkazy ignoroval a probil se válkou zničeným Holygradem. Podařilo se mu setkat se Scarecrowem, ale brzy zemřel na zranění po útoku likrů a stačil vyslovit jen slovo včelař. Brzy poté byl Kennedy zajat Ivanem Judanovičem, vůdcem rebelů, který používal dominantní druh plaga ke kontrole parazitovaných likrů. Leon se probudil ve sklepě svázaný a hlídaný Alexandrem Kozačenkem a JDem, kteří byli znepokojeni tím, proč by do oblasti byl poslán Američan. Zamýšlený výslech se neuskutečnil, když se dům stal cílem pátrání východoslovanského vojska. Sám Kennedy si všiml Jodanoviče, který seděl v místnosti a kašlal. Okamžitě měl podezření, že se jeho stav zhoršuje kvůli biologickým zbraním. 3 rebelové opustili svůj úkryt v suterénu a pokračovali tunely, aby unikli armádě, přičemž Kennedy je následoval. V tunelech na Kennedyho zaútočil Ganado, bývalý vůdce rebelů jménem Čenkov. Jehož mysl ovládl parazit. Kozačenko se mezitím dočkal povýšení do vedení Judanovičem, který nařídil vlastní popravu, aby se nezměnil v podobné monstrum. Leon a JD unikli z tunelů sami a zamířili do kostela, který rebelové používali jako základnu. Vyhnuli se řadě Ganados a byli svědky toho, když viděli mnoho civilistů, kterým byl implantován parazit. Když dorazili do kostela, JD obvinil Kennedyho, že stojí za tím, co se stalo lidem ve městě. Kennedy ho informoval o plaze a řekl mu, že za to mohl parazit infikující těla těchto lidí. Řekl také JDmu o kruté pravdě, že z nakažených už nikdy nebudou lidé. Nejvíce lze dosáhnout odstraněním míchy a doufat v paralýzu. V tu chvíli do kostela vstoupil Buddy s dalšími 2 členy odboje. Třetí sledoval Kennedyho ze zhora. Buddy informoval JDho, že Kennedy mluvil pravdu. Pak řekl Kennedymu, že má na něj další otázky. Buddy odpověděl, že se možná tentokrát dostane k pravdě a okamžitě Kennedyho udeřil pěstí. Nechal ostatní rebely, aby ho znovu vzali jako rukojmí. Poté, co Buddy odešel, JD nařídil ostatním vojákům, aby mu dovolili mluvit s Kennedym o samotě. Byl vyveden ven, kde mu JD uvolnil vázání. Kennedy okamžitě zareagoval, hodil JDho ke zdi a skritizoval metody povstalecké skupiny pomocí BOW. Ačkoliv se to JD snažil racionalizovat a snažil se o sympatie, Kennedy to odmítl a řekl JDmu, že je to něco, na čem se ti dva nikdy neshodnou. Když se Kennedy připravoval k odchodu, JD řekl Kennedymu o Buddyho minulosti. Vysvětlil, jak vládní vojáci zaútočili na školu, ve které Buddy pracoval se svou snoubenkou Irinou, myslejíc si, že škola má pomáhat rebelům. Kennedy zjistil, že když Irina a děti byly zabity při útoku, Buddy se rozhodl připojit k odporu. JD prosil Kennedyho, aby zachránil Buddyho, aby se dostal k plaze, dřív, aby nemusel vidět, jak se jeho přítel mění v monstrum. JD mu vrátil jeho zbraň a řekl Kennedymu, že Buddy míří na centrální tržiště, kde rada starších nechala plagu pro rebely. Leon vzal svou zbraň a zamířil na tržiště. Leon dorazil na tržiště, aby našel pouzdro s plagou, které bylo ale prázdné. Kennedyho pozornost okamžitě upoutal hlas, který způsobil,
že se Kennedy rychle otočil a zaútočil. Došlo na rychlý boj, přičemž Wong se snadno vyhnula Kennedyho útokům, když se otočila a namířila na něj pistoli. Lyon si konečně uvědomil, kdo je, a zeptal se, co Wong dělá ve Východoslovanské republice. Wong jen odpověděla stejnou otázkou. Okamžitě na to navázal tím, že se zeptal, zda je odpovědná za vydání Plagy, což byla myšlenka, kterou považovala za směšnou a poznamenala, že jí nezajímají vadné produkty. Wong mluvila krátce a tajně o své práci, což způsobilo, že se Kennedy znovu zeptal, proč tady je. Krátce s ním flirtovala a zeptala se, kdy budou pokračovat tam, kde od té noci skončili. Kennedy se ušklíbil a řekl, že kdykoliv, ale ne teď. Wong, pobavená Kennedyho odmítnutím, jí donutil uprchnout a varovala ho, že město bude brzy vyčištěno. Lyon se vrací do kostela, kde nalézá většinu obyvatel mrtvé díky JDmu. JD řekl Kennedymu, že pouze na chvíli polevil ve stráži. Vrátí Kennedyho zařízení, než se začne měnit. Buddy přichází a obviňuje Kennedyho z toho, co se stalo. Nicméně JD tvrdí, že Kennedy není jejich nepřítel. JD podlehne Plaze a napadne Buddyho, ale Kennedy ho okamžitě zabije. Kennedy se snaží domluvit s Buddym a žádá ho, aby mu předal Plagu, což on odmítá. Vláda poté začala bombardovat oblast, což způsobilo zhroucení kostela. Buddy uteče a Kennedy ho pronásleduje. Kennedy se dostává do prezidentské budovy, kterou likři nechali zdevastovanou a zanechávají za sebou stovky mrtvých vojáků. Kennedy pronikne do budovy a poté na něj narazí dva likři, kteří ho neodhalí, dokud mu voják nesáhne na nohu a zakňučí bolestí. Lyon před nimi utíká, podaří se mu jednoho zabít a druhého obelstít poté, co prorazí dveře, které vedou do masivní výtahové šachty. Lyon sestupuje do zařízení na výrobu BOW. Znovu narazí na Wong, která ho informuje, že sériově vyrábějí Control Plagas. Kennedy a Wong jsou rychle obklíčeni strážemi a konfrontováni Světlanou Belikovou, prezidentkou Východoslovanské republiky. Wong deaktivuje světla, aby mohla uniknout. Lyon využívá zmatku ke střelbě na některé stráže, což je přiměje, aby začali střílet v záchvatu paniky, což Kennedymu umožnilo vzít Belikovou jako rukojmí. Když se pokoušel o útěk, zeptal se Belikové, jestli je včelařka. Ta, která vypustila Plagu. Beliková si pak uvědomí, že neměl tušení, kdo to je, a představila se jako prezidentka republiky, než projevila své bojové schopnosti, aby ho shodila. Mezi strážci a Kennedym dojde k boji, který brzy přeruší Buddy a horda likrů. Beliková však vypouští své vlastní BOWs, dva pokročilé Tyranty. To vyvolalo varování před biologickým nebezpečím a zařízení zahájilo přípravy na očistu. Buddy a Kennedy unikli ze zařízení, přestože dva Tyranti náhodně způsobili pád výtahu. Třetí Tyrant je následoval a oni se s ním pokusili bojovat. Buddy použil likry, aby nalákal Tyranta k cisterně plné výbušnin. Lyon okamžitě vystřelil zápalné náboje a zničil omezovač síly tvora. Jeho síla rostla a Buddy na něj najel tankem. Lyon obsadil věž a pokusil se ustřelit Tyrantovi hlavu, ale BOW se neustále vyhýbalo, takže Buddy přivolal likra, aby zakryl Tyrantovu tvář a umožnil Kennedymu ustřelit mu hlavu. Když Kennedy vylezl z tanku, poznamenal, že po letech bojů s BOW nikdy neočekával, že ho jeden zachrání. Jeho úleva je krátkodobá, protože první dva Tyranti se brzy poté vynořili z prezidentského paláce. Lyon se pokusil s pomocí Buddyho uprchnout, ale nebyli schopni jim utéct. Kennedy vytáhl svůj bojový nůž, jedinou zbraň, která mu zbyla. K jeho štěstí americké letadlo zabilo tvory dříve, než se k němu mohli dostat. V tu chvíli si Kennedy uvědomil, že ho americká vláda celou dobu sledovala. Buddy sledoval, jak společná americká ruská pracovní skupina vtrhla do hlavního města a zeptal se Kennedyho, jestli věděl, že k tomu dojde. Kennedy prohlásil, že kdyby to věděl, tak by zůstal na dovolené. Buddy žádá Kennedyho, aby ho zabil, protože se nechce proměnit. Kennedy odmítá, Buddy se pokusí střelit, jen aby mu Kennedy vzal zbraň. Řekne Buddymu, že dluží lidem, kteří zemřeli po jeho boku to, aby přežil. Kennedy pak střelí Buddyho do míchy, čímž přeruší spojení Plagy s Buddym.
Leon se vrací na dovolenou, zatímco Hannigan ho informuje, že Billicková rezignovala na svou pozici. Kennedy poté opouští svůj byt. Leon se v sobotu 29. června júna 2013 setkal s prezidentem Benfordem na univerzitě Ivy v Tal Oaks, kde byl informován o nové politice prezidenta pro válku proti terorismu. I když bylo pro americkou prestiž a obranu škodlivé odhalit pravdu o jejím zapojení do Recon City, prezident věřil, že je to nezbytné pro dlouhodobé vztahy. Večer byl prezident Benford infikován nově vytvořeným virem Chrysalit při zjevném teroristickém útoku těsně před jeho projevem a neochotně ho zabil Kennedy, když se pokusil zabít agentku tajné služby Helenu Harperovou. Leon na radu Harperové utekl z města do katedrály Tal Oaks, kde ho zavedla do vápencové jeskyně, kde sídlilo zařízení pro výzkum biologických zbraní. Tam mu prozradila, že její sestra byla unesena na příkaz poradce pro národní bezpečnost Derekem Simonsem, aby ji donutil zapojit se do spiknutí s cílem zavraždit prezidenta Benforda. Simonsova organizace The Family se ujala výzkumu biologických zbraní jménem Spojených států, aby zaručila, že USA porazí konkurenční země, jako je Čína, v hypotetické propasti biologických zbraní. Jako záběry a popisy akce americké armády v Recon City byly užitečné bojové údaje pro BOW. Benfordův návrh byl považován za lehkomyslný a ohrožující národní bezpečnost. Když Simons kontroloval protiopatření pro vypuknutí epidemie, město se 77 000 obyvateli bylo v neděli ráno vybombardováno, přičemž byly odstraněny veškeré důkazy, které by usvědčily Family, a popřel zveřejněné záběry užitečných jakožto bojová data. Organizace, která si říká Neo Umbrella, se prohlásila k odpovědnosti za útok a další zahájila v čínském městě Lanxiang. Brzy po bombovém útoku se Kennedy a Harper spojili s Hannigan a nechali jí, aby je prohlásila za mrtvé poté, co je Simons prohlásil za podezřelé z útoku, když se dozvěděl, že míří do Číny. Při jejich cestě do Číny nastaly komplikace, kdy se v letadle vylíhla Chrysalida lepotika, která nakazila všechny cestující C-virem. Kennedy a Harper byli nuceni probojovat se skrz zombie zamořené letadlo, které následně havarovalo poblíž místa, kde se shodou okolností nacházeli Jake Miller a Sherry Birkin. Když se všichni čtyři setkali, Kennedy se zeptal Sherry, co tam dělá. Ta odpověděla, že je na stráži. Sherry se též zeptala Kennedyho, který odpověděl, že on a Harper se pokoušeli vystopovat Simonse, který je odpovědný za všechen ten chaos. Následně mu Sherry řekla, že se podřizuje Simonsovi. Během Leonovy hádky se Sherry se na zničeném letadle objevil Ustanak a všichni čtyři se spojili, aby tvora porazili. Po prudké bitvě byli Kennedy a Harper odděleni od Jakea a Sherry, když na Ustanaka spadla elektrická věž. Sherry zakřičela na Kennedyho, že se s Jakem setkají se Simonsem v budově Kwun Lung. Než jí Kennedy stačil říci, co má dělat, věž explodovala. Když Harper přemýšlela, jestli budou v pořádku, Kennedy řekl, že budou, pokud bude Jake tak dobrý, jak tvrdil. Při cestě do Kochengu museli Kennedy a Harper hledat přes celý trh 3 klíče k odemknutí dveří, a to vše, když je pronásledoval Rasklapanje. Podařilo se jim ho zabít vytlačením do mlýnku. Když Kennedy a Harper našli Wong, následovali jí do budovy a cestou se vyhýbali několika pastím. Nakonec se dostali do místnosti právě včas, aby viděli Chrise Redfielda a Pierce Nivance, jak jí zahnali do kouta a kteří si o Wongové mysleli, že je odpovědná za smrt Chrisových mužů a nákaze, ke které došlo. Chris měl svou útočnou pušku namířenou a připravenou ke střelbě, když mu ji Kennedy vyrazil z rukou, aby mu zabránil jí zabít. Měli krátký boj, který skončil tím, že oba na sebe namířili zbraně. Kennedy řekl Chrisovi, aby odložil zbraň. Řekl, že je klíčovým svědkem a potřebují, ale Chris odmítl a abstraktně řekl Kennedymu, že ona je ta, kdo spáchala globální bioteroristický útok. Kennedy nesouhlasil a řekl, že to byl Simons, kdo byl skutečně zodpovědný. Chris křičel, že ztratil všechny své muže kvůli Wong. A Kennedy odpověděl, že kvůli Simonsovi ztratil přes 77 000 lidí, včetně prezidenta. Po napjaté chvíli se Wong podařilo uniknout pomocí zábleskového granátu. Chris jí pronásledoval bez úmyslu ublížit jí po Kennedyho proslovu. Leon a Harper pak odešli, aby našli Simonse.
Když Kennedy dorazil k budově Kowloon Lung, ujistil Harper, že je v pořádku, aby pronásledovali Simonse a nechali Chrise, aby následoval Wong. Když šli dovnitř, našli Simonse a jeho nohsledy z Family a Sherry s Jakem se k nim krátce poté přidali. Aby odpověděl na otázky Sherry, Simmons připustil, že se podílel na teroristických útocích, ale obvinil Kennedyho z prezidentovy smrti. Family pak začala střílet na všechny 4, což způsobilo, že se schovali do úkrytu. Když Kennedy a Harper řekli Sherry a Jakeovi, aby utekli, zatímco oni zůstali v boji se Simmonsem, Sherry jim dala čip obsahující informace, které by mohly zastavit C-vir. Když ona a Jake utekli, Kennedy a Harper začali střílet na The Family. Pak naskočili do nedalekého vlaku, aby pronásledovali Simmonse, po kterém střelil Javo šipkou s C-virem. Simmons doklopítal k projíždějícímu vlaku. Harper a Kennedy ho začali pronásledovat a skočili za ním do vlaku. Když ho našli v přední části vlaku, Simmons se nejprve pokusil odvést jejich pozornost tím, že svalil vinu na Wong a pak se pokusil své činy zdůvodnit. Leon a Harper odmítli jeho poznámky, když se Simmons rozzuřil a nakonec podlehl účinkům vylepšeného C-viru. Jeho tělo prasklo a poskytlo mu schopnost zmutovat do většího psího tvora z kostí a svalové tkáně. Harper se neohroženě připravovala na poslední výstřel na Simmonse. Oba agenti bojovali se zmutovaným Simmonsem v celé sérii vlakových vagónů, ačkoliv nevykazoval žádné známky oslabení a pouze se vysmíval nad smrtí sestry Harper. Ukázal se dokonce dostatečně silný na to, aby srazil ze zábradlí další sérii protijedoucích vagónů. Do Simmonse najel vlak a jeho tělo nakrátko podlehlo poškození, které utrpělo, a vrátilo se do své lidské podoby. Rychle se vzpamatoval a když začal znovu mutovat, Simmons prohlásil, že netuší, co by se stalo, kdyby zemřel. Kennedy odpověděl, že svět by bez něj byl lepší. Rozzuřený Simmons použil svou hrubou sílu, aby uvolnil kus střechy vlaku a poslal ho ke Kennedymu a Harper. Kennedymu se podařilo sklouznout a střelit do trosek, aby je vychýlil z kolizního kurzu. Harper vypálila jednu kulku přímo do hlavy zmutovaného Simmonse. Simmons byl rozzuřený tím, když ho Family opustilo. Vyklouzl z okraje vlaku a spadl na koleje, přičemž vlak ho přitom přejel. Vozy se uvolnili z kolejí a Harper s Kennedym byli nuceni skočit do vody. Živí a vyčerpaní se dostali na břeh těsně před Tachi. Sledovali, jak BSAA odvádí civilisty do bezpečí. Harper se zeptala Kennedyho, jestli je utrpení konečně u konce, na což Kennedy odpověděl, jo, je po všem. Než se Harper a Kennedy mohli zastavit, Hannigan je náhle kontaktovala, aby je informovala, že Sherry a Jake byli uneseni. Harper si uvědomila, že soubory, které jim Sherry dala, s tím mají nějakou spojitost a když si soubory prohlíželi, řekla Kennedymu, že klíč k zastavení C-viru vlastně spočívá v Jakeu Millerovi. Když se Kennedy snažil dostat do kontaktu s někým v BSAA, aby je pomohlo zachránit, Harper spatří objekt letící k jejich pozici. Když Chris Kennedyho informoval o jejich poloze, ten jen zakřičel, aby opustili oblast. Objekt na jejich hlavou, kterého si Harper všimla, byla střela, která vypustila C-vir ve formě modré mlhy nad Tachi a nakazila bezpočet lidí. Kennedy řekl Chrisovi, aby našel Sherry a Jakea a zachránil je. A Harper zaslechla, jak Chris na oplátku řekl Kennedymu, že Wong je mrtvá. Znepokojená Harper se zeptala Kennedyho, jestli je všechno v pořádku, ale Kennedy se jen vzdáleně zmínil o nalezení přeživších a útěku z města. S pomocí některých operativců BSAA se Kennedymu a Harper podařilo vyhnout se modré mlze a uniknout do nákladáku s jedním z vojáků. Voják je zažene skrz mlhu na okraji nebezpečné zóny a nasměruje je na Quad Tower, kam byli odváženi všichni přeživší. Chaos připomínající Tal Oaks byl všude. Když dorazili, začali je obklopovat infikovaní občané, dokud se Wong náhle neobjevila v helikoptéře a poskytla jim krycí palbu, aby mohli uniknout. Podařilo se jim najít cestu k mostu se zombíky, který vedl přímo do Quad Tower. Letadlo umístěné uvnitř budovy se však uvolnilo a zapříčinilo sérii explozí, které zničily most. Harper a Kennedy byli nuceni utéct, aby se dostali k vrtulníku BSAA, ale zjistili, že pilot byl zraněn. Kennedy převzal kontrolu nad selhávající helikoptérou a podařilo se mu ji udržet dost dlouho natolik, aby prorazili boční stěnu Quad Tower.
Kennedy a Harper následně postupovali hlouběji do věže. Když vstoupili do Quiet Tower, Harper a Kennedy byli šokováni, když na ně čekal Simmons. Stále velmi rozzuřený zmutoval do nové, gigantické podoby, když viděl, jak Wong krouží nad nimi ve své helikoptéře. S pomocí Wong a vojáka BSAA, se kterým se setkali v nebezpečné zóně, se jim podařilo znovu zničit Simmonsovu monstrózní mutaci. Wong se stáhla na střechu se svým vrtulníkem, zatímco Harper doufala, že výtah je stále funkční. Když si všimla Kennedyho váhání, zeptala se ho, co se stalo, ale on trval na tom, že nic. Při jízdě výtahem nahoru Harper konečně promluvila o Wong a poukázala na Kennedyho zjevné city k ní. Než mohl Kennedy zareagovat, byl výtah vyhozen z kurzu explozí, což přinutilo agenty k divokému skoku na sousední výtah. Společně vylezli na nosní kabely, jen aby byli svědky toho, jak Wong bojovala se Simmonsem na nedaleké spojovací chodbě mezi dvěma věži. Když Wong unikla do jiné části věže, Harper a Kennedy měli příležitost pálit na Simmonse z dálky, dokud plošina, na které se zastavili, nezačala padat a byli donuceni skočit zpět na kabel. Simmonsova pozornost se přesunula na oba agenty, jak stoupali dále. Harper se pokusila zavolat Wong o pomoc, když jim Wong oplácela laskavost a snažila se Simmonse zpomalit střelbou. Netrvalo dlouho a Simmons šel znovu po Wong a dala Harper a Kennedy mu šanci znovu najít pevnou půdu, dokud Kennedy nenašel způsob, jak Wong pomoci, když byla vyřazena Simmonsem. Harper z dálky nemohla dělat nic jiného, než poskytnout krycí palbu pro oba a přitom odrážet všechny zombí, které se jí připletly do cesty. Ačkoliv Harper byla bezmocná, když se Simmonsovi podařilo srazit Kennedyho na okraj plošiny, Wong se jeho podařilo zachránit. Když byl Simmons zneschopněn, Wong se před odjezdem naposledy rozloučila s Kennedym, ačkoliv ho Harper přes jejich komunikátor vyzvala, aby šel po ní. Kennedy odmítl s tím, že on a Harper musí zůstat spolu. Když se dostali na střechu, zjistili, že Simmons přežil jejich poslední střetnutí. Dále zmutoval, když absorboval těla infikovaných, aby se posílil. Ačkoliv Simmons nakrátko zablokoval jejich východ, podařilo se jim ho zranit natolik, aby byl bezbranný, když se obklopující zombie začali rojit a začali se na něm krmit. Všimli si vrtulníku, který jim Wong nechala a vrhli se k němu, ačkoliv Simmons, nově zmutovaný do masivního zhluku různých druhů hmyzu, se ještě jednou pokusil je zastavit. Všimli si, jak Simmons použil těla infikovaných k regeneraci. Použili uvolněný hromosvod k nabodnutí zombie, když je Simmons vzal, aby zregeneroval svou poškozenou hlavu. Tyč přitáhla blesky z probíhající bouře, což způsobilo, že elektrifikované stvoření prorazilo podlahu. Dosáhli vrtulníku, ale zraněný a zcela zmutovaný Simmons se pokusil znovu zastavit. Obom se podařilo Simmonse zlikvidovat raketometem, který po sobě zanechala Wong, přičemž výbuch odpalovacího zařízení srazil Simmonse a padal do hlubin věže. Když Simmons padal, jeho tělo zmutovalo zpět do lidské podoby, právě když byl nabodnut na obelisk, kolem kterého Harper a Kennedy prošli dříve. Vykrvácel, což způsobilo, že se utvořilo logo Umbrelly kolem obelisku. Když Harper sledovala Simmonsovu smrt, mluvila o tom, že konečně pomstila smrt své sestry, když Kennedy navrhl, aby se dostali k helikoptéře. V ní oba našli kompakt, který po sobě zanechala Wong, se skrytou přihrádkou. Uvnitř přihrádky byl malý datadisk obsahující všechny důkazy potřebné k prokázání toho, že za bioteroristickým útokem stál Simmons, a důkazy k očištění Kennedyho. Když Kennedy řekl, že to prokáže jejich nevinu, Harper jen smutně poznamenala, že to nepotřebuje. Než stačil odpovědět, zavolala Hannigan, aby je informovala, že byl nalezen způsob, jak zastavit sévir. Než se Quiet Tower zhroutila, stihli uniknout ve vrtulníku Wong. Nějakou dobu poté, co přežila události v Číně, Harper navštívila hrob své sestry s Hannigan, Kennedym a dalšími přítomnými agenty. Poznamenala, že je čas, aby převzala odpovědnost, poděkovala Kennedymu a řekla, že je připravená být za své zločiny vzata do vazby. Na souhlas Hannigan Kennedy přistoupil a vzal Harper za rameno. Ačkoliv místo, aby ji zatkl, dal jí do ruky její zbraň. Harper byla zmatená a prohlásila, že se podílela na útok na prezidenta. Hannigan informovala Harper, že po přezkoumání důkazů bylo rozhodnuto, že není spravedlivé činit Harper odpovědnou za Simmonsovy zločiny a dále řekla, že zjištění nebudou zveřejněna. Když se pokusila protestovat, Kennedy jí řekl, že prezident Benford by udělal totéž.
Hannigan navrhla, aby se připojili ke zbytku týmu, ačkoliv Harper před odjezdem vrátila kompakt Kennedymu, aby ho mohl vrátit Wong, až na ní příště narazí. O nějaký čas později se Kennedy a jeho četa ocitli v misi proti BOW ve Washington DC, kde se mise strašlivě pokazila. Pouze Kennedy přežil a poté prošel márnicí obsahující jeho padlé kolegy a zabil jednoho z nich, když se proměnil v zombie. Bohužel to probudilo i zbytek, což Kennedyho donutilo je zabít. Toho emocionálně poznamenalo. Svou dovolenou trávil propíjením svých dnů v baru podobným způsobem jako Chris, který ztratil svůj tým v Edonii. Během jeho dovolené se na Kennedyho obrátili Chris Redfield a Rebecca Chambers s cílem poradit se s ním o nedávném BOW útoku v USA a Mexiku Glennem Ariasem. Virovým kmenem, který používal a který mu umožnil ovládat zombie, byl zkonstruován pomocí vzorku plaga získaného od Los Illuminados. Kennedy se zdráhal jim pomoci a ptal se, kdy všechny boje proti BOW vůbec skončí. Teprve po únosu Rebecky Kennedy souhlasil, že se spojí s Chrisem a najde cíl dalšího Ariasova útoku. Poté Kennedy a Chris společně s týmem Silver Dagger odjeli do New Yorku, kde Arias plánoval hromadný útok pomocí cisteren nesoucích vzduchem přenášený spouštěč viru. Právě tam je týmu zajištěna doprava, která jim pomůže s jejich posláním. Hammer, který si vzal Chris, a motocykl Ducati, který vzal Kennedy. Po zničení prvního kamionu s palivem byli Chris, Kennedy a Damien pronásledovaní infikovanými psy, kterým rychle sťali hlavu, než obrátili svou pozornost na Chrise. Leon hlasitě zatočil na motorce, aby přilákal psy, než si s nimi dal honičku, což Chrisovi umožnilo pokračovat v ničení virem naplněné cisterny. Kennedy vedl psy na dálnici, kde se o ně postaral a následně spěchal do Ariasova ústředí, aby pomohl Chrisovi. Když dorazil včas, aby pomohl Chrisovi zabít zbývající zombie v první vlně, bylo duo konfrontováno ještě větším počtem zombie. Leonovi a Chrisovi se je podařilo zadržet. Rebece ale utíkal čas a Kennedy řekl Chrisovi, aby šel napřed a zachránil Rebecku, zatímco on zůstane pozadu a zabije zombie. Poté co Arias zmutoval do tvora podobného Tyrantovi, dorazil Kennedy právě včas na střechu. Poté co zabil všechny zombíky, aby zachránil Chrise předtím, než mohl být Ariasem rozmačkán, a narazil jeho motorkou do Ariasových nohou. Kennedy pak šikovně uhýbal Ariasovým útokům a dokonce dokázal Ariase kopnout do hlavy. Když Arias útočil na letoun Silver Dagger, Kennedy jel na motorce vysokou rychlostí a na poslední chvíli seskočil z kola, aby umožnil motocyklu narazit do Ariase. Kennedy poté střílel do motorky, což způsobilo její explozi a vážné zranění Ariase, než ho Chris zabil. Po porážce Ariase se Kennedy ohlédl za svým životem a přemýšlel, jak dlouho ještě bude muset bojovat s BOW. Jen aby Chris vtipně odpověděl na Kennedyho poznámku, že si nikdy nedělal plány tak daleko dopředu.